Čau, tady je to jenom, jak to píšu, jo? Takže já otevřu teď Facebook a jak dlouho trvá, než se něco stane vůbec. Jo, jak se to pomalu načítá neskutečně. A teď sledujete ty ikonky, ne, po pravý straně. Jak najedou ty ksichtíky pomalu. Jo? To je prostě animace, to není to. Jo, když už se to načne, tak to jako, no, jede takhle, ano. Což vlastně neznamená, že ne. Když teď chci přepnout třeba sem, ano, už jsem kliknul. Opravdu už jsem kliknul. Jo? Chci přepnout zpátky. Zavřít tab. Jo? Je to neskutečně pomalý. Když otevřu zprávce to, tak jako tyhle hodnoty nejsou nic jako nečekaného pro Chrome. Jo? To je úplně jako v pohodě. Co jsem zkusil? Zkusil jsem... Nechci přijít tady o tohle, takže to nastane. Skopíruju. Přišel jsem, udělal jsem tohle, zkusil jsem systému advanced, tak tady někde bylo vlastně systém, tady někde to přesně bylo, jo, tady je to, co vypnul, jsem to sem, takže to relaunchnu, jo, leave, proto jsem si to uložil, že? Když to relaunchnu, tak žádná velká změna. Jo, je to furt stejný. Podezříval jsem si, jestli to nebude něco s tímhle. Aktualizovali se mi ovladače grafiky, že jo? Jo, ale tohle není prostě použitelný Chrome. Takže to nastavím zpátky. Co jsem dal zkusil? Samozřejmě jsem vyčistil cache, vyčistil jsem obrázky z paměti, mezi paměti, tyhle ty slova, tyhle ty věci, počítače restartované a tak dále. Když otevřu stejný weby, když otevřu ve Firefoxu, v Exploreru, tak to běží mnohem, mnohem líp. No, nevím co s tím, abych pravdu řekl. Ten Chrome je teď vlastně nepoužitelný. Co funguje, tak na druhém počítači, který je 9 let starý, tak Chrome používám akorát, nebo Chromium používám akorát v Linuxu postaveným a tam to běží úplně krásně. Takže je to ta stejná verze. Takže no, je to, a začalo to dělat po aktualizaci Windows. No, tohle je prostě nepoužitelný. Jo. Ještě ukážu, jaký mám teda ty extensions, až se mi podaří tedy jako odevřít tohle. Jestli to nějak jako nepomůže třeba. Jo, bych to rád zrychlil, ale ono to prostě... Prostě ne. Já čekám na to menu, že vyjede. Tam tada, tada, tadam. Ty, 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 hej, kat. Tu, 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 ty, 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 ty. Ano, opravdu čekám tak dlouho na menu. Asi zavřu ten Facebook. Teď no stejně potřeboval, nepotřebuju. Tohle se taky nepotřebuju, to taky dobřeme, no. Jo, ale to není jako v tom, že bych minimalizoval věci, ale spíš jenom, že... No, každopádně more tools, extensions. Tak. Co mám tohle z toho? Klasický, ty používal strašně dlouho. To je klasický adblock. Tohle z toho, když potřebuju reloadnout všechny taby najednou, protože něco třeba dělám. Care for your eyes je neskutečně dokonalý mod, protože nesnáším... Nechápu, když někdo udělá stránky, které jsou černý, píše je na tom třeba červený text. To se nedá číst, to bolí oči, takže tenhle ten mod mi dokáže změnit barvy. Invertnout je prostě tlačítkem jedním jenom. Fuck overlays, boží mod, který, když se objeví takový ty overlaye, tak prostě on je povzakiluje a ta stránka se dá normálně pak číst. Autorizace, hide like, já nemám rád v tom, na Facebooku, když tam mám 12 notifikací a z toho 10 jsou lajky, jo. Prostě jenom komentáře a věci, které mě jako nějak zajímají. Asi jasný, share link, pravým tlačítkem, poslat tuhle stránku přes Gmail. Turn off the lights for YouTube je takový jako mod, který já ho mám kvůli tomu. Nemám tam nic jiného zaplýho v tomhle z toho modu, jenom to, že po odevření videa na dalším tabu se to video nezapne, že to nemá autoplay. Já prostě nesnáším, když se mi samo něco děje. Jo? A Unseen for Facebook, to je úplně úžasný, když chci si něco přečíst, aniž by se dotyčnímu nebo dotyčný ukázalo,
že jsem si to přečet, no. Takže to jsou moje mody. Nic šílenýho. CD Velo Promote. OK. Anyway. Takhle to tady teď mám. Teď to běží tak jako docela mile. Není to úplně tak hrozný. Jo, ale jako když odevřu teď na Facebook, zkusím se podívat. Jestli je to nějak jako to. Jo, to načítání je jako, no, to není hezký, že jo, tohle načítání, no. Pro jistotu ukážu jenom hardware, co to je, aby bylo jako vidět, že to není tento počítač, takže tak, no. Dobrý, tak kdyby vlastně něco napadlo někoho, co by s tím mohlo být, tak budu rád, no. Ahoj.